V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout výročí svržení atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki jako první vojenské použití atomových zbraní. Co nám k tomu řeknete, pane Zbořile? Ono je to vlastně docela složité si uvědomit, o co došlo pro lidi, kteří nebyli svědky nebo nebyli alespoň ze dne na den informováni o tom, co se vlastně přihodilo. Dneska žije převážná většina lidí, která nepamatuje druhou světovou válku, ty statistiky mrtvých, ať už na vojenských, na bojištích nebo na táborech, v likvidačních táborech smrti, to už vlastně je jenom statistika, to už se lidí fyzicky nedotýká, ale přitom je tady zase velká část světové populace, která žila ve stínu hrůzy, svržení nebo toho zastrašení Japonska svržením těch dvou atomových bomb na japonská města. Zajímavé je, že se snad jedině v Japonsku na to vzpomíná jako téměř na válečný zločin a v tom nejaponském světě jenom někteří intelektuálové a pacifisté upozorňují na to, že tomu tak opravdu bylo a že by tomu tak mohlo být ještě v budoucnu, ale fyzicky už to lidé necítí. Přesto ale to nebezpečí trvá, protože existují lidé a jsou na významných politických místech a samozřejmě i mezi vojáky, kteří si myslí, že stojí proti nějakému nepříteli, kterého musí definovat a jejich úkolem je to nepřítele zničit, pokud možno totálně. A to je jakési dědictví těch neštěstí, které způsobily atomové pumy Japoncům. Zajímavé, nebo bylo by zajímavé se zeptat účastníků letních olympijských her v Tokiu, zda vědí, jak blízko jsou těch míst, kde došlo k prvnímu použití atomových zbraní v dějinách lidstva a že ta vzpomínka na tu událost u někoho může být velice živá a u někoho už zahalená v mlhách. A pak zda vlastně ještě víme, že existují mezi námi lidé, ať už jsou to politici nebo nějací muži v zeleném, nějací generálové, že jsou to lidé, kteří jsou přesvědčeni, že jsou v permanentním vztahu s nějakým nepřítelem a toho nepřítele, že třeba zničit. Jakými zbraněmi? To už je lhostejné. On musí být zničen totálně. A to je to nebezpečí, anebo ta výzva, kterou v sobě skrývá připomínka výročí svržení atomových pum na Hirošimu a Nagasaki.